Čeští vědci mohou sehrát významnou roli ve světové pandemii koronaviru. Mnohé země taky trápí dlouhé čekací doby na testování pacientů i složitost samotných testů. Tady v obci Pchery u Prahy však vymysleli novou metodu jednodušších testů. Tuzemské know-how nyní putuje do Ameriky, Švýcarska či na Nový Zéland. V čem jsou nové testy unikátní? Na to se ptáme odbornice na viry a ředitelky laboratoře Tilia, paní Soni Pekové. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den všem. Co nového od vás může nakaženým lidem po celém světě pomoci? Vlastně toto je obrázek koronaviru, takový symbolický obrázek, protože jenom abyste věděli, jaký je nepoměr velikostní mezi tělíčkem toho viru a tou obří strukturou buněčnou, která je obrovská. Tady se pohybujeme v nanometrech, tady se pohybujeme v mikrometrech. No a to, co vlastně jsme dělali u nás, jakmile se objevila jak si ještě v té době epidemie viru v čínském městě Wuhan, tak jsme porozuměli záhy, že se to patrně bude šířit, když jsme vlastně viděli dynamiku toho onemocnění. A proto, že vlastně vyšetřování těchto virů, které jsou původem případně zvířecí, tak patří do našeho portfolia, tak jsme se okamžitě k tomu projektu jaksi připojili a připravili jsme vlastně diagnostický test na detekování toho viru, ale v té době ještě úplně přesně podle jaksi doporučení CDC, Center for Disease Control, a tímto stylem jsme postupovali. Takže když jsme potom zachytili dva první pozitivní pacienty, tak jsme se rozhodli, že trošku ten test upravíme, protože ten jeho návrh, ten design, na první, druhý i další pohled vypadal těžkopádně a složitě a vyžadoval mnoho vlastně byl drahý, technologické provedení vyžadovalo signifikantní obsazení přístroje, anebo poměrně technologicky náročný přístroj, což jako v tu chvíli, když potřebujeme testovat mnoho lidí, když nám běží epidemie, to není ten způsob, jak se to dělá. Takže jakmile jsme tady vlastně měli dva autentické izoláty toho viru od lidí, tak jsme prosekvenovali, přečetli jsme genetickou informaci toho viru v některých oblastech, které jsme považovali za významné, a zjistili jsme, že vlastně ten virus se dá daleko jednodušeji detekovat pomocí stejné technologie, jak vlastně navrhovalo CDC, od toho jsme neustoupili, ale dá se detekovat daleko jednodušeji pomocí cílení jiné oblasti jeho genomu, nikoli tady směrem k té koncové části toho genomu, ale někde úplně na začátku. Tam jsou totiž sekvence, které ho naprosto jedinečným způsobem identifikují. Nedochází k žádné záměně s jiným virem ani s jiným koronavirem. A vlastně dá se to provést pomocí jedné reakce na jednoho pacienta. Takže vlastně místo tří lze provádět jednu, což ušetří chemii, čas, náklady, pozice v přístroji. Není potřeba nějaké komplikované přístroje vybavení, když bychom multiplexovali. Takže vlastně tímto způsobem, toto je ten způsob, jak vlastně, když potřebujeme testovat na veliko, musí to být rychle, jednoduché, spolehlivé, kvantitativní, abychom dokázali říct, kolik toho viru je. A nesmí to tu laboratoř, prostě nesmí to být nad jejich síly, že to je tak vědecky složité. A na začátku se to skutečně ten původní design zdál, že je složitý, protože vlastně po té, co jsme publikovali tu naší esej, ten test, který poskytujeme všem zájemcům zdarma, stačí si o něj jenom napsat, tak se na nás obrátilo množství vlastně laboratoří z celého světa a si ten test od nás vlastně vyžádali. Takže kdyby se s tím každý netrápil, s tím původním designem, tak by asi ani tato poptávka nevznikla. Vy máte doktorát z molekulární biologie, přednášela jste na Harvardu, napsala jste 40 publikací o virech. Jaký je o ten test zájem v České republice a na Slovensku? O to know-how, o to nové know-how. Já jsem lékař, jsem vlastně vystudovaná lékařka, potom jsem si udělala doktorát z molekulární biologie, genetiky, virologie a mám dvě atestace z genetiky a lékařských metod v genetice a z mikrobiologie. A vlastně ty odborné publikace, které jsem teda za ta léta vytvořila, částečně se týkají molekulární mikrobiologie, z větší části genetiky, protože já jako kdyby zabírám dva obory, genetiku a molekulární mikrobiologii, takže jenom abych upřesnila, ale chci teda říct, že jako něco za sebou mám už jako kdyby v tom vědním oboru. A ten dotaz byl... Jaký je o ten váš vynález a zájem v Česku? A na Slovensku. V Česku se vlastně ozvali, my jsme to publikovali, tu dostupnost toho protokolu někdy o víkendu, když vlastně jsme dofinalizovali všechny validace a věděli jsme, že je to v pořádku. Okamžitě se ozvali vlastně malé laboratoře, které
tady v Česku tu péči chtějí poskytovat, chtějí se stát jako kdyby součástí toho diagnostického systému v této laboratoři. No a malé fakultní nemocnice se vlastně spíš ptali, zda bychom jim nemohli poskytnout ten diagnostický servis, ale jinak se vlastně ozvaly i velké a skutečně i obří zařízení diagnostického charakteru ze zahraničí. Včera schválil ministr Vojtěch, včera bylo 17. března, schválil pan ministr Vojtěch aktivitu, která se jmenuje Koronatest Hackathon. To vlastně, jak si spustili vědci Akademie věd České republiky, Univerzity Karlovy, a jsou to akademie věd z Prahy, Brna, z Českých Budějovic, jak jsem říkala, Univerzita Karlova, je to pod záštitou rektora Univerzity Karlova, je to pod záštitou jaksi hlavy Akademie věd České republiky, takže to je jakože strašná síla, která se do toho vložila, protože tyto instituce mají obří kapacity na to, aby vlastně testovali tisíce vzorků, mají umí real time, nemají žádné, to je součást jejich práce, ta věda, takže je nepřekvapí, že to má nějaké nároky na technologické provedení, to je pro ně vlastně úplně hrozně jednoduché zadání. Potřebuje jenom jako kdyby koordinaci s tím systémem odběru vzorků, odběrové stany, prostě aby ten management toho začátku byl inteligentně proveden a oni potom dostávají vlastně vzorky už neinfekčního charakteru, izolovanou RNA patrně budou dostávat a na tom provedou ten test. A protože mají přístroje, které umí udělat až vlastně v té společné aktivitě až 4000 pacientů denně, no tak to ohromně uleví, protože vlastně budou to ti pacienti z ulice, kteří se toho hodně dožadují, dá to hygienicko-epidemiologická data, které nutně potřebujeme, a odlehčí to nemocnicím. Pacienti v tom kritickém stavu budou dostávat experimentální antivirotikum jménem Remdesivir. To bylo původně vyvinuto na ebolu. Jak je ten náš současný koronavir podobný ebole, podobný SARSu, podobný MERSu? Jsou to deriváty od sebe, jsou nějak podobné, nebo jsou to úplně cizí viry vůči sobě? SARS, MERS a toto jsou vlastně koronaviry. Ebola je jiný virus a vlastně ta experimentální léčba v dnešní době, aspoň jsem včera vlastně poslouchala, jak o tom mluvil pan ředitel Všeobecné fakultní nemocnice, tak je potřeba o ten lék žádat vlastně toho výrobce, ten posoudí, zdali klinický stav pacienta, jako kdyby to vyžaduje, takže ono to trošičku asi potrvá, než ten pacient to získá a určitě je to pro jednotlivce, to není jaksi pro nějakou rozsáhlou populaci, protože je to experimentální, hrozně drahé, v podstatě málo dostupné. No já jenom doufám, že vlastně těch pacientů, co budou vyžadovat tento způsob léčby, ten život zachraňující, že bude minimum a že to prostě tady zvládneme tak, že na těch extrakorporálních oxigenacích a na tom mimotělním oběhu a tady prostě v těchto nejtěžších klinických situacích skončí minimum našich občanů. Několik pacientů v Česku přesto už je v tom vážném až kritickém stavu. Co z jejich orgány, s plícemi, se srdcem dělá ten koronavir? No, o koronaviru se soudí, že prostě, že vyvolává jakousi zmatečnou imunitní odpověď, nějakou přestřelenou. Takže vlastně, pokud ten pacient má, postihuje to teda dýchací cesty, to závažné je, pokud to postihne dolní cesty dýchací, to znamená, že to napadne plíce, tak tam samozřejmě dojde k destrukci, jako kdyby té výstelky toho dýchacího stromu, ale potom se má za to, že vlastně ten virus způsobí i nějaké cytokinové bouře, prostě poškádlí, podráždí imunitní systém jako kdyby natolik, že on začne jako kdyby bojovat proti tkání těch plic a potom ti pacienti končí s plicní fibrózou, což je vlastně jako kdyby zhutnění, že to řeknu tak laicky, plicní tkáně a má to ten efekt, že vlastně nedochází k efektivní výměně dýchacích plynů a vlastně ty plíce selhávají. Takže toto je vlastně ten jako nejhorší následek té infekce. Je to vratný proces? Plicní fibroza bohužel vratná není. Dá se ovlivnit imunomodulační léčbou. Prostě asi se budou hledat nějaké protokoly, které na to budou, ale podobné věci jsme pozorovali i po chřipce H1N1, která rovněž v roce 2009, která rovněž měla ráda plíce a vlastně těm pacientům, kdy plíce hodně poškozovala a řada z nich potom končila v plicním transplantačním programu právě proto selhání a tu vlastně tu plicní fibrózu.